Dubaj, Egypt, Dominikána. To bylo dobrý, ale nemohl jsem si na třetí svoje rovka. Tak to samozřejmě vůbec neznám, ale bolí mě nohy, jsou nemocný, nechce se mi. Myslíš si, že by ti prošlo, že si řekl trenérovi? Ani jedna, ani jedna. A tam prostě nechce se mi. To funguje, že? Brusle na loketní kramena. Sněhurka, karkulka, nevím, těžké je takto hned, jako vodník, ne, máš tam, jedem. Nůžky na nechty, lepenku a nevím. Manželka. To vystříhneš, to vystříhneš. Kabát. Činasky, divoký byl. Akorát. To je dobré, dobré. To nepoužívám. Ne, já jsem to neodpiknul. Ne, jste. Dobrý. Vás stačilo, vás stačilo. To je to. To je těžký, jako, asi si byl stejný, jako, tam bude nějaká, jako. Jsi dobře zahřál s těma dovolenýma, tak to bylo. Jo, to bylo dobře, mě rozjelo trošku. Si náladíš dobře. Uvidíme. Dosi dobrý, dosi. Uvidíme. Pisky byl lepší. Uvidíme výsledky.